piatý zápas gala večere Dracula Fight Night 6 bude česko-maďarský duel, rovnako ako ten predošlý bude v najnižšej váhovke, teda 53,5 kg a bude to Mark Rehák a Matej Trčka. Ako prvý bude nastupovať práve tento borec Matej Dodok Trčka, ako mi povedal z Payball posledná Dracula Fight Night 5, že už má aj stredné meno. Ako prvý nám teda nastupuje európsky juniorský šampión IFMA. 22-ročný borec sa thajskému boxu venuje od svojich 14 rokov, ako to uviedol v poslednej dokrutke. Posledne sa na Dracula Fight Night postavil proti Dominikovi Haškovi. Tedy sme to nazvali aj ako zápas nových tvári DFN. Tam si to Trčka postrážil, veľmi presne Haškovi trafil nos a úterák letel do ringu. Je to absolútny víťaz pyramídy do 63,5 kg UFC fight, kde zdolal v semifinále 2-1 na body Ilea Boráka, ktorého sme videli v predošlom zápase. Vyhral po extra kole. Zápas na Dracula Fight Night 5 skončil v prvom kole, tak uvidíme, či podobný scenár to bude mať aj dnes. Keď môžeme spomenúť, že je to zástupca z Payball Gymu a on, aj keď tu bol z Payball s nami, tak kladol dôraz na to, že naozaj tie obojovníci sú pripravení a aj technicky zdatní. Samozrejme, to sam, ako iste vieme, práve o tom, že keď tréner hovorí o svojich zverencoch, tak hovorí v tom najlepšom alebo mal by. Superlatívoch. Avšak v tomto prípade to nie je len o tom, že to hovorí jeho tréner, alebo teda Matejov tréner Ondrej Hutník zo Payball Gym Praha, ale reálne Matej Dodok Trčka je ready, bol ready a má určite kvality. Na to, že má len 22 rokov, určite o ňom ešte budeme počuť, pokiaľ bude stále pokračovať v tempe v akom ide. Dnes proti nemu tento muž, Mark Rehák. V poslednej Dracula Fight Night sa predstavil pod pravidlami K1 proti Leovi Borákovi v úvodnom zápase. Tu nás čakajú plné thajské pravidlá. O tomto borcovi treba tiež povedať, že Maďarsko reprezentoval na majstrovstvách IFMA a Maďari majú skutočne kvalitnú reprezentáciu, čiže už dostať sa tam znamená, že má veľkú kvalitu a myslím si, že aj tu môžeme očakávať zápas s veľmi zaujímavými výmenami, s presnými strelami a máš nejaký tip? No tak tip, je tam český bojovník a maďarský bojovník, tak tip je jasný. Ale jak si už jsem říkal, je to zástupce dvou kvalitních škol. Frér, pokud byl na mistrovství světa IFMA, tak už něco znamená, to není žádný ořezávátko. Na druhou stranu Matěje Trčku znám, vím co má, jaký má schopnosti, takže to je kvalitní borec. Vracíme se zpátky do malých rukavic, 3x3 minuty, plný tajský pravidla, malý rukavice. A čekám, že si frajeři půjdu pokrkovat od první sekundy zápasu. Ako aj tá K1 má svoje čaro, ale pre teba atraktívnejšie malé rukavice thajský box alebo tá tradičná K1? Hele, ja si v každém najdu to, co chci, ale když třeba mě ještě ta kombinace třeba oktagonu jako takový jako klece a malých rukavic přijde zajímavá právě v tom smyslu, že jakmile to jenom nahulí nebo něco, tak nikam neutečeš, neschováš se do provazu, takže mně se líbí malé rukavice. 22-ročný Matej Trčka, 19-ročný Mark Rehák, výškovo sú rovnako, on je čo skúsenejší Matej Trčka. Vážení diváci, piatý zápas dnešného večera Dracula Fight Night 6 je práve tu. Poďme spoločne pozrieť oboch borcov. Najprv Modrý roh, 22 rokov, 174 cm. Absolutný víťaz pyramídy UPC Fight. 11 zápasov, z toho 8 víťazstiev, 2 KO. Len 3 porážky za Payball Gym Praha pod vedením trenera Ondreja Hutníka Matej Dodok Trčka. V červenom rohu 19 rokov, 175 cm, 4 zápasy, z toho 3 víťazstva, len 1 porážka. Za režim Budapešť a Maďarsko, Mark Rehák. Zápas je vypísaný v Muay Thai do 63,5 kg, 3x3 minúty, malé MMA rukavice. Ešte... Poďme sa spoločne pozrieť do prostred ringu. Nech sa páči. Vašim rozhodcom bude Tomáš Tkáč. Full Muay Thai rules, 3 rounds, 3 minutes, okay? Shake hands, back to the corner.
neříkám, že Mark Řehák, teď se mi jako vyskočilo, že to jako není vyloženě maďarský jméno. Takže... Mark Řehák, ano, tam by mohlo být víc národností. No, tak. Tak, ale jdeme do prvního kola tohoto zápasu. Tak Mark Řehák, Maďarsko, roh červený, Matěj Trčka, Spejblgym Praha, Česká republika, roh modrý. No a Matěj Trčka, to je naozaj chalan, ktorý sa až tak nestará o sociálne siete, prípadne o nejakú sebapropagáciu, a naopak skôr sa zaujíma vždy o ten samotný zápas, samotný duel a vždy je koncentrovaný na svoj výkon. Na jednu stranu je to super věc, ale na druhou stranu já se o tom snažím přesvědčit ty bojovníka, s kterými já spolupracuju, že prostě už to dávno není sport jenom, už je to z větší části biznis a pokud se chceš dostat nějaké příležitosti a vydělat peníze a dostat se do těch nejvyšších pater, tak to prostě musíš pochopit a musíš takhle pracovat. No a kdyby se mal dát dva protipóly, tak to je Radek Roušal a Matěj Trčka. Jo, takhle. Ale teď už to tam začíná blízkat, tak se budeme věnovat tomuto zápasu. Dobrý. Low kick na přední nohu. Přistál Tomáši, pardon, Matěj Trčkovi. Mark Řehák po tom low kicku iba hodil plecami, že ale to mi nič nerobí, ale hneď teraz už neháže plecami. Teď tam Matěj Trčka poslal dobrý high kick na palici svého soupeře. A dobrá přední a zadní noho má Matěj Trčka velmi, velmi tvrdou. Přední hák poslal okamžitě za přední hák, schoval zadní high kick. A tvrdé koleno na střed těla od Matěje Trčky. Mělo mi stať to, ale aj vy na obrazovkách už určitě vidíte ty červené stopy. Najmä na pravom boku Marka Řeháka. Dva přední ruka Matěje Trčky. Pět tvrdý, ale Mark Řehák nedává ani zadarmo, okamžitě kontruje vždycky ten úder trefený. Trička trošku rozhodil tempo Marku Řehákovi, ten teď hledá cestu na svého soupeře. Ale tu už naozaj v tomto piatom zápase vidíme razanci už v každom jednom kope. Obaja borci jdu do každého úderu, do každého kopu na pohľad. Matěj Trička tvrdé kopy posílá na svého soupeře. Ta Matějovi prešla. Teď Mark Řehák se snažil vyšla pro svého soupeře, ale stejně tam schytal ten raukík na tělo od Matěje Trčky, který ho řádně vydechnul, to jsme tady viděli, protože to bylo u nás v rohu. Samozřejmě ty nejzajímavější momenty prvního kola. Teda bylo velmi vyrovnané, tak jsem zvědavý, či aj zbytek zápasu bude tak vyrovnaný. A jdeme do druhého kola. Už jedno extra kolo jsme viděli. Teď jsou tvrdé výměny z obou stran. Teď tam Matěj Trčka poslal pár tvrdých úderů, ale jsou samou mincí oplácí Marek Řehák.
Toto je naozaj diametrálne odlišný. Oh, ale teď som schoval high kick. Ale přesne tak, teď Mark Řehák schoval ten high kick na hlavu za úder. A trošku otřás Matějem Trčkou. Ja on dokončím pre Trčku, je toto naozaj odlišný super od toho predošlého, pretože Dominik Haška nebol až tak technicky možno zdatný, mal skôr skúsenosti z MMA, aj ten štýl nebol tak čitateľný, kdežto tu je ten zápas o mnoho vyrovnanejší. Wow, teď si mi pocit, že si necvokli zase suspenzor, ale nevypadá to. Víme, to klasický tajský klinč. Se snaží Matěj Trčka tlačit na svého soupeře. A Marek Řehák dobře kontruje zase opět. A k někomu chýbal tento thajský klinč v K1. Tak teď se užijeme dostatečně. Předtím, tak teraz si ho užijeme. Tak teď, ale dobře přečet Matěj Trčka svého soupeře. A zase tajský, klasický tajský klinč. A u Matěje Trčky vidíme už krev v nose, trošičku. Pět tvrdý low kick od Maďarska. A dobře, zase přes přední ruku schovaný high kick, který prošel, pardon, round kick. A teď trefila, ale zase Matěj Trčka tvrdou zadní ruku, která prošla krytem svého soupeře. Round kick Matěje Trčky. Teď je trošičku v tlaku Matěj Trčka proti svému maďarskému soupeři. Dobré koleno na střed těla, ale okamžitě otáčí Marek Řehák a vysypal to zase pro změnu. Přesně tak na svou stranu a... Nadominovala. Začiaľ je to veľmi nerozhodné, avšak ako sme mohli vidieť, rozhodci v tom majú veľmi jasno a od toho sú tu, urobia svoju robotu a jednoducho vždy musí odísť len jeden s dozodvinutou rukou, jeden víťaz. My sme vďační vždy za to, keď sú to atraktívne zápasy a tento medzi Matejom Trčkom a Markom Rehákom medzi ne rozhodne patrí. Matěj Trčka trošku začal tlačit na pilu, já měl pocit, že v těch prvních dvou kolech neudělal dostatečně, nebo minimálně v tom prvním, ale teď Mark Řehák přečetl svého soupeře. Ale Matěj Trčka otočil okamžitě svého soupeře, ale teď chytil kontru zadní na hlavu. A je velmi dobré do té kontry. To predvědol několikrát. Několikrát, teď opět tam nohou na přední nohu Matěje Trčky. Pět tlak Matěje Trčky, který se snaží vidět maximum, ale Mark Řehák to vždycky šikovně přebere. Snaha kolena z jedné z druhé strany. Prostě tak to aktivní tajský klinč. Dobře teď, Matěj Trčka dvakrát trefil svého soupeře, přední ruky. Dobrý sporek, dobrá hlava Matěje Trčky. Opět teď trošku aktivita na straně borce ze Svibelgimu. A Matěj se už snaží aj prekvapovat. Ale teď nádherně přetočil svého Marka Řehaka. Mark Řehák trošku teď přijde, jako kdyby došly nápady. No. Nebo energie, ale teď rozhodně aktivita a efektivita na straně Matěje Trčky.
Marek Řehák už nemá úder, si myslím, jo? Že teď trošku síla je na straně pražského borce. Už jde dopredu aj ta fyzická kondícia. Bol tam pokus aj lakťom, ale... Nakolko obom bylo jasné, že kdyby toto prejde... To ale dobrá zadní Matěje Trčky teď. Opět dobrá kombinace Matěje Trčky. Presne tak. A obaja chalani, ako vidíme, predsa len už aj tie sily trošku budli. Avšak... ale tento veľký high-kick. Ešte to môže byť zaujímavých posledných 30 sekúnd. A teď trefil Marek Řehák koleno na střetila Matěje Trčky. Pokiaľ ide stále čas, ešte nie je rozhodnuté. 20 sekund posledních tohoto třetího kola. Tak, dobrý round kick Matěje Trčky. To je teď. Cívě pokyny Ondry Hutíka, posledních 20 sekund, nesmíš couvat. Ale Marek Řehák tyhle ty pokyny má rozhodně taky. No, tak jsem sám zvědavý, možná, že budeme další prodloužení. Ale myslím si, že toto posledné kolo zobral do ruk Matěj Trčka. No, asi jo, za mě ho rozhodnul Matěj Trčka to třetí kolo. Já jsem sám zvědavý, jak to vyhlásí rozhodčí, když vlastně... Dámy a páni, práve sa nachádzame v polke Dracula Fight Night 6 nášho programu a my spoločne ideme sa pozrieť na vyhodnotenie tohto duelu. Víťazí 2-1 na body, Roh. Zase split decision. Modrý Matěj The Dog Trčka. Tak už vidíme podle mě třetí nebo čtvrtý rozhodnutí na body split decision, to znamená jeden rozhodčí dával jednomu, dva rozhodčí druhému. To svědčí o tom, jak jsou ty zápasy dnes vyrovnaný. Ale to lepší se hned pozerá. Matěj, velmi si sa trápil. Nemám pocit, že predtým v predošlých zápasoch až tak veľa sily, že ťa tie súboje stáli ako teraz. Kde bol problém? Měl tvrdý nohy a uměl si to hlídat na dálku. A trošku problém byly ty malé rukavice, na to si musím zvyknout. Tolik víc do kombinací jako v normálních. Máš pocit, že v tých malých rukaviciach sú tie údery predsa len náročnejšie, to nám je všetkým jasné, ale máš pocit, že táto zmena, myslíš, že budeš s ňou vedieť pracovať ďalej, že zlepšíš možno boxing, alebo ako hodnotíš svoj výkon takto spätne, vzhľadom na to, že tie malé rukavice, ako si spomínal, neboli presne ako keby šité v tomto zápase pre teba na mieru? Určite sa to zlepší, ja si to potrebujú osahať a až prekonám ten strach, tak to bude lítať si myslím ešte víc než ve veľkých. Dobre, čo ďalej? Čo s tebou ďalej? Kde ťa uvidíme najbližšie? Za měsíc na RFA. Potom doufám, že tady, až to bude, já teda nevím, kdy je další DFN, ale budu rád tady zápasit. No a beru všechny zápasy, co mi nabídnou. Určitě se budeme těšit, jak se někdy ještě stretneme na DFN. Toto je vítěz, dámy a páni, dnešného a tohto duelu, který jsme mali možnost právě teraz vidět, Matěj Trčka. A my spolu budeme pokračovat v našem gala večeri Dracula Fight Night ďalej.